Hezký den, vítám vás u pořadu Lehčí život maminkám i dětem. V minulém díle jsme se bavili o výživném a vyživovací povinnosti. Jelikož se jedná o poměrně rozsáhlé téma, pojďme se dnes podívat více do hloubky. Po dnešním díle budete znát odpovědi na tyto otázky. Komu se výživné posílá? Zda končí povinnost placení výživného po dosažení zletilosti dítěte? A zda se výživné platí také o prázdninách. Hezký den. Často se setkáváme s otázkou, dokdy je nutné platit výživné na dítě. Abychom nemluvili příliš obecně, pojďme se podívat na konkrétní příklad rodiny Zajícových. Pan Zajíc se s paní Zajícovou před pár lety rozvedli. Mají společnou dceru Kateřinu, na které určil soud panu Zajíci platit pravidelně výživné. Kateřině bylo loni v listopadu 18 let a pan Zajíc začal namítat, zda je opravdu nutné stále výživné platit, když je Káti už 18 a je tedy plnoletá. Paní Zajícové se to však příliš nezdá. Káťa stále navštěvuje gymnázium a přitom chce také dál jít studovat na vysokou školu. Jak to tedy doopravdy je? To už nám přišel pomoct odpovědět právník Petr Němec. Dobrý den. Dobrý den. Paní Zajícová má pravdu, záměr pana Zajíce není v pořádku. Důležité je teď upozornit, že zákon neváže tu povinnost hradit výživné na nějakou věkovou hranici plnoletosti 18 let, ale na okamžik, kdy je dítě schopno se samoživit. Což víme, že to je nějaká taková nejasná formulace a může se lišit případ od případu. Pokud Kateřina chodí na gymnázium, není schopna se živit. Pokud půjde na vysokou školu, nebude nadále schopna se živit a ta vyživovací povinnost bude trvat. Pokud by po gymnáziu začala pracovat, tak ano, pan Zajíc by mohl přestat platit výživné, neboť Kateřina by byla schopna se sama živit. To, že tu není pevná věková hranice, se odráží i v tom, že kdyby byl případ, že dítě má 17 let, ale už pracuje, vydělává samo na sebe, tak skutečně zanikne vyživovací povinnost i před plnoletostí dítěte. Takže v tomto konkrétním příkladě pan Zajíc musí Káti stále výživné platit. Napadne ho však, že v průběhu letních prázdnin Kateřina si našla brigádu, pracuje v akvacentru a v tom momentě je schopná se sama uživit. Musí pan Zajíc i nadále platit výživné v tuto dobu? No, pan Zajíc je celkem lišák, ale skutečně nemá pravdu. Pokud Kateřina během léta pracuje, jenom by si něco přivydělala, tak ta vyživovací povinnost jeho nezanikla. Kateřina stále není schopná se živit, jenom si přivydělává během léta. Dále pana Zajíce napadne, že vlastně do této doby posílal alimenty na účet paní Zajícové. Káti je však už 18, je plnoletá a on chce posílat peníze na účet přímo jí. Je to možné? Alimenty patří dětem, já v tom není žádný problém. Pokud se dohodnou, může posílat peníze přímo Kateřině na její účet. A jak je to s vymáháním alimentů zletilé versus nezletilé dítě? To je zajímavé téma. Pokud je dítě nezletilé, tak alimenty za něj vymáhá rodič, který ho má v péči. Pokud dítě dosáhne 18 let, je tedy plnoleté, vymáhá si ty alimenty samo na své jméno. Já vám moc děkuji za zodpovězení všech mých otázek. Přeji vám pěkný den. Loučím se taky s našimi diváky a předávám slovo zpátky Terce do studia. Mějte se hezky. Nyní už známe odpovědi na otázky z úvodu. Do 18 let dítěte se posílá výživné na účet rodiče, kterému bylo dítě svěřeno do péče. Po dosažení plnoletosti se výživné obvykle posílá už přímo dítěti, avšak vše záleží na domluvě. Povinnost placení výživného po dosažení zletilosti dítěte nekončí. Věk není rozhodující. Rozhodující je schopnost dítěte samo se uživit. Výživné se platí i v momentě, kdy dítě již chodí na brigády. Pokud se vám náš videoseriál líbil, dejte nám like a sdílejte ho všem, komu by mohl pomoci. Jestli máte ještě nějaké otázky, napište nám je do komentářů. Zatím se mějte krásně a na viděnou. Líbilo se vám naše video? Podpořte nás lajkem a sdílejte ho dál. Pokud chcete mít jistotu, že vám nic neunikne, klikněte na tlačítko odebírat. Určitě se také mrkněte na Fido blog, Facebook a Instagram.